Zdar. Ani si nejsem jistý, jestli jsem v těch předchozích dvou streamech pozdravil, tyma. A teď ještě dožírám řízek a půjdem zase na CS-ko. Tak, ahoj čete! Čau čete! Já vás vítám. Druhého aktu! Tyhle sračky. Co ani nejde snímat. Tak! Opět. Tyhle, dále co ti palec. Co? Čau. Co? Co to si protiřečí? Já jsem si přesadil nohu a necítím palec. Jestli ho necítíš, nemůžeš říct au, tak drž hubu. Tak co si dáme? Rovnou kompet nebo Wingmana? Bratři v triku. Wingmana, dobré. Ta samá rotace. Jo, to bude zase train, vole. A to když umíme. Nejspíš ono. To já hraju na tom Wingmanovi, tyhle ty lidi, ten train. Pěkně. Aspoň budu mít dlouhý čekání na hru. Cobblestone! Ty vole! To jsem přetáhl závět na Dita Tarco. Let's roll. Vůbec teďko se mám talíř na zemi vedle sebe. Dneska vyšel Farming Simulator 22. Jo. Já jsem viděl, jak to Strak natáčí. Ještě před vydáním, no. Teda. Měl i Real Access, no. Jako influencer. Můžeš mi říct, proč třeba i FIFA a další věci, které mají, vole, vždycky v názvu rok, vole, nevydávají updaty na ty předchozí hry? Jo, už vím, kvůli prachům, jasně. Jo, ty myslíš, no. Tak u Farmingu to dává smysl, i když úplně ne, protože tam by se hodilo každý dva roky mít novou hru, to jo. Ale ty vole, to co oni tam vlastně nedají, to vypadá úplně stejně, že jo, jak 19, takže. Ty vole, já nemůžu skákat. Kámo, to... Můžu, počkej. Už můžu, vole. Já jsem jenom čůrák, víš? To můžeš. Kámo, ta... Autola má úplně gul. Já mu dám 99. Já jsem už... Já jsem mu dal prdu! Ondro? Hm? Smrdíš, když si usereš? Jo. Já brutálně. Je to asi většina lidí. Ale ty ale vole. Normálně slyšel. Ne, normálně mi to třeba i voní, ale... Já bych rašnul tady hořeškem, pojď. Já vůbec jsem mi kabel asi. Má minus nějaký. Jo píči, tak ten je nějaký dobrý čurák. Ty vole, mi rošle náboje. Mhm. Ty seš dobrý. A dal jsem mu 22, vole. Pěkně no. Kolik má kurva nábojů, vole, neměl 24 nábojů, vole? Že má míň? Kde to vidím? Co? Munice. 18. Ty jsi mediálky. Má 18, hm, tak to je tím, no. Já jsem si říkal, že mi to dojít nemělo. Jeden je tady za růžkem hnedka. Já jsem ho slyšel, no. Rašnem nebo? Abych to vyšel, no dobře.
je tady. Je na sloupu. On je zatím přímo na plentu se sloupem. Tak ty vole! Lol. Co to bylo za random hru? Tak to se nepochopil úplně, ty vole. On jel auge, já to nevím. Je na čase začít používat mozek, protože mě absolutně nenapadlo, že by mohl být za sloupem, vole. Co jsem to za idiota, vole. Co máš nějaký divný mikrák, ty vole, kej bez basu. Jo, já jsem si je trošku slumnul, no. No, tak to je pěkně a piču, jak se to zase zpátky, vole. Jo. No, jo, počkej. Jsi takový vykrastý. A co teď? Teď je to zase lepší, no. No, jestli dobrý, já jsem měl jenom daleko od sebe, jak jsem žral. Slepice utíká. Je u sochy někde. Děkuji za info po slepici. Tu plentit. Bacha, aby nevylez z toho čiknu, jo? Je tam. Minus jeden. Druhý jde z toho. Je, jo. Minus. Ty, jak se to tady jmenuje? Kaž. Boční dveře. Mhm, tak jo. Spodní tunel. Tak tomu budeme říkat tunel. Andr. Jo. To je ono. Kurva, proč jsem tu mrtku koupil, když je tak na hovno. Protože je strašně dobrá. Jo. A tohle byl výborný flash. Že jo. Máme tam bobu. Aha. Kámo, to je nějaký OP zbraň, vole. Počkej, kam jdeš? Ze spawnu jen jdu. Jo, já jdu pro tu bombu. Ty vole, je v čiknu. Mhm. Máš tam AKčko, kdybys to chtěl. Byl za mnou, lol. Jsi tam něco od buču měl, co? Asi jo, no. Já jsem si říkal, jestli si koupil do záhru, no. Ale hop, no. Counter-terrorist nevyhrál. Co jsem to... Do prdele, vole! Já mám... Pídek. Klídek. Asi jsou oba na blízko, bacha. Rašou tam. Je tam někde i druhej, vole. Počkej, já tam mrdnu. Smou. Flešu přes. Ty seš čurák. Jsem, no. Aha, to je keř, pičo. Aha. Plentuj do piče! To chceš AWO? Ne, ne. Okay. Já jsem byl o milimetr, ty vole, mimo tu plentovací zónu, on mi nechtěl plentovat hajzo. Tady zase nechám bombu. No je, no. Ok, nice. Dobře. To jaký byl synchro. Jo. Ahoj Miras. Vítej. Zjistil jsem, jak je zase na piču mířit pod sebe. Nechce. Co jsi mu dal za hidu, vole, přes tu zeď? No, on byl dobej. Jeden přes smok mrtvej. Okej. Okay. Bude někde na spawnu nebo v tom chicknu. A nebo tady napravo, no vlastně může být kdekoliv. Viděl co? Ne.
Zkouším chicken prostředí. Ty vole, já jsem plný idiot. Skurvený spray, vole. 5 mm. 5 mm. Máme prachy zaplatit na bomby, konečně. Ne. A teď? Slyším ho. Nice. To máš asi u sebe, ne? To měl být, tak. Jo, je, tady má minus 27. Běžel, je v těch Andrech prostě. OK. Tady jo. A je jamu sem, viď? Musíš, no. Máš smoke nebo něco takového? Ne. To se nejde prostřelit. Ty vole! Už jsem viděl ten zaměřovací kříž na jeho hlavě. Jakože fakt bych se asi trefil, ty vole. To znamená NT. V tom se neorientuju, to je to znamená zkratce. Netuším. Na to. Pravdě. Nice try, jo takhle. Aha. Tak děkuji. Jdou tady, jdou tam. Do tunnelu. Jo, vidím ho. Oba tam jsou. Jeden u mě. Aha. Nice. Udám. Oni mi ten oheň přeskočili, ty zmrdí. 5-7, Kevlar. Ondro. Jseš docela pěkná píče. To já vím. Jeden mi jde zase sem. Okay. Zatím dupe na spawnu, no. Luda. Jeden mrtvej. Nice. Já jsem ho zajebal do nohou, vole. On mě ani neviděl, vole, já jsem ho prostě zajebal do nohou. Ale my vyhráváme o dost, tak já zkusím Zeusem. To tady. Okej. Okay. Tady za blok, jde sem, ale... Ne, nejde. Dobrý. Je to čurák. Kurva! Jsou oba tě tady. Ale malem, ty vole, já jsem takový čurák, vole, já nevím mířit, vole. Fakt dementní, vole. Úplně kretén, vole, čurák zasraný. Příští kolo, vole. Dám takovýho Zeuse. Za hovno. Co dělal? Tuším. A co oni dělají? Proč jsou takový jako nepušují vůbec nic, ty vole? No tak mají čas, tak můžu hrát. Když na čas, AVO nebo něco? Ne, půjdu s tím AKčkem. Budu flashovat z mrdy. Asi jdou na mě, Jdou. Jo? Jo, tady jsou. To je zajímavý, já si myslím. No, já jsem takový skurvej dobrej čurák. Oni jsou takový idioti.
Nejvíc zabití pistolem je 5, vole, pistolní. A ty seš pyroman, vole. Pyromane. Takovej krásnej play, my se furt z S1, vole. Co seš ty vůbec tady? Trojka. Čurák. A v normálním? 4. Čurák. Ty seš trojka, ne? Já jsem trojka, no. Budeme hrát jenom spolu, takže to půjde. Ono to bere jenom výhry, ne? Jo, ono, jenom výhry ti zvyšou velo. To je píčovina, no to je dobrý. Tak normál nebo wing? Normál. OK, jdeme na to. A co je? Nic, nic. Mám hrany. Proč se toho zrušilo? Ty se spal takhle, vole. Takový random ti říká. Já jsem myslel, že jsi to myslel na to moje oddechnutí, to co je. Ty vole, to vůbec jsem neslyšel, ty vole. A on. Mám se jako random, ty vole. Kámo. Prostě to vyflusnul ven, aniž by, vole, se nikdo... Počkej, kdo se ptal? No, nikdo, no. To je píča. Ty zahrál bys si Miráž. Ty vole, ten jsme dlouho nehráli, no, ten bych si jako fakt dal. Jako, hele, vzhledem k tomu, že jsme zatím hráli jenom Inferno, tak jsme ne... Já vyhodím Inferno. Okay. To jsme hráli a je otravný. Úžasný mapy, ty vole. Ale otravný. Protože další úžasný prostě nejsou. Actually, takhle z ta čtvrtce, já co jsme měli... Já mám Nuke třeba taky rád. Selectnutý, tak to jsou jediný mapy, který jsem hrál. A vlastně jsem potom začal hrát ještě Overpass. Ale mně se líbí třeba Train ještě. Ten já právě moc nemusím. Train, Nuke. Tam je strašně moc různých uliček a pozic, můžeš vylézt na ten Train, právě. To je prostě. No, to mě jo, se to nebole, protože většinou tam, to tam na to train. Já doplatím. A dobrá. A přitom je to tak otevřený prostor, tyhle, protože tam je obrovská hala, máš tam prostě bez střechy, že jo. Je to takový divný. Tam opa. Nesedla mi, no. A ten Nuke je dobrý, no. A ten ty nemáš. Tak ten rád. Už vůbec nemusím. A přitom vím, že ho má většina CSkařů rádo, no. Tak tam to je jednoduchý, tam máš pár pozic, o to. Jo, kdyby bylo něco jako, prostě kdyby bylo CSko, akorát realistický. Jako ve stylu Insurgency, víš? Jako krvavý a všechno. Já bych teda ocenil, kdyby to udělali ještě víc arkádový, že by odstranili ty sprint patterny a prostě by to střílelo rovně, vole. Tak to ne, ty vole, fuj. To by bylo tak hrozně easy, ty vole, všechno. To by byla taková sračka, ty vole. Battlefield 42 je jednou z nejhůře hodnocených her na Steam. Wow. Kdo by to byl čekal? Kámo, tak to je, já jsem si to jako říkal, tak ty vole, po dlouhý době dobrý Battlefield, tak si ho chci koupit. No, nekoupím, no. My chtěli jsme na streamu zahrát Amnézu. My? No. Amnézu. To spíš Penumbru můžem zahrát. To je mnohem víc hororovější. Penumbra je předchůdce Amnézie. Aha. Mnohem víc hororovější. Si myslím. Určitě víc puzzlů a takový víc příběhový, no. Tak jsem čurák, nebo seš? Jo. Jako slyším střílet. OK. Aha.
a v hráči. Zase. Ne, já jsem tady nikoho neměl, já jsem tady byl sám. Samotinkej. No! Jsme v Silve, už nám to hází nějaký lepší, vole. Ani ne, ty budeme asi trpět, no. Tak, já mám proti sobě zrovna dobrý. Okej. Okay. Mě zabil zatím dvakrát, nebo jednou, ale... ...chtěl snipe a pak je nechtěl, vole. Kolik jsem mu dal? Teď byl jeden easy, no. To je pičovina. Famas, ty vole, to jsem hrával, vole, když jsem začínal s CSkem. Ty vole, teď jsem nesprejoval. Co to má za skin, vole? Taková random, vole. Okej, okay, well. Jsi slabý, kurva. Proč chodí furt to samý? On je úplně dementní. To je dement, skupenej. Ten idiot, co chodí vždycky doleva, viď? Jo. Au. To je strašný, vole. Ty prostě úplně vidíš, jak ty se hejbeš, ale vidíš, jak ti napálí tu headu, ty vole. A tebe to porne prostě o ten kousek spa... Teď jsem se nemohl třeba hejbat ani vůbec. To bude dobrý, jo, ale když já, vole, tak... Proč tady mám dva? Já jsem měl dva! Já jsem měl dva! LOL. LOL. Nebo tě to možná hnedka to, ne? Ne, já měl dva. No. Jo? Já měl fakt dva. LOL. To je kokos skurvenej. Při všech rozehrávkách skurvenej Galil, ty píčo. No a on docela mi sedne, ty vole. Jo, mě úplně sere teda. Ten, co furt chodí doleva, vole. Ale překvapivě mě chodí i někam jinam. To možná, když je s tebou, vole. Debílek. Go go go! Go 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 go. Aha, tak nic. Brahoun. Wow, nejvíc zabitý headshoty. Proč mám zombíka do píči? Nejvíc se smrtí. Pěkně, já jsem tak dobrej, ty vole. Koukejte, čete, já jsem dobrej. Koukejte na mě. Koukejte, ty vole. Já jsem fakt dobrej, čum na to. To nevadí, že jsem Silver 3, ale jsem dobrý, čum na to, koukej, ty vole. To je důkaz, ty vole, 19, vole, headshotů, vole. Čete, ty vole, no tak, nebuďte toxický, ty vole. Oslavujte mě, ne, do píče, já chci e-sport tým svůj, vole, kde ho mám do píči? Nechce oslovat to tím francouzským nebo kterým novým zájmenem. Cože, novým?
Ano. Ty to nevíš? Ne. Pro ty nebinární ty jedince. Ježišmarja, to nikoho nezajímá, ty vole, to je nemoc, to by mělo jít na psychiatrii, vole. Jo, mě to sere, vole. No mě to taky sere, ale ty vole, jako s tím, hele, dokud je to nesere, teda dokud to není v mý blízkosti, jak mě to, vole, úplně uprdele. Ať seš, vole, klidně kytka, vole, nosička, vole. No to ne, vole, jako to jsou fakt retardi, ale tak když... No jsou, já říkám, když vole, kdo si myslí, že není pičku, chlap. Tak ať se to nemá, vole, ale... Když, jako, když to není ženská ani muž, tak seš prostě psychicky nemocnej, běž do bláznice, nazdar. No dyť jo, dyť to přímo... mě nezajímá, vole. Dyť to je... Buď to až kumbodové čudáka. Oni mají prostě jo, postižení v mozku. No jo, prostě jo. No asi ani jako nemusí mít, to je prostě dnešní doba, vole. To je jeden začne a pak už jich je tisíce, vole. Dementi skurvený, vole. Miráš, no nekecej! Bez toho lidí až teď? Ne, ale až teď jsem koukal na ten obrázek. Já jsem tady zase sám. Nemůžu nakupovat? Ne, nemůžu, proč vidím, že mám 16 tisíc? Možná, že můžu nakupovat, když to... Neříkej mi, že tady je zeď, vole. Mimochodem zkouším renderovat přes ten jiný bitrate, kdy si zvolím nějakou hodnotu a maximální hodnotu. To je na hovno. Protože pak to bude kostičkovaný. Tak proto to zkouším, že jo? Vyraz za svan dva, ty vole. Já to nechápu. Máme tady smurfa. Jo. No. A tak ze server jedničky smurfa, ne? Dobře, tak ta první hra byla lucky, OK, tak to není smurf, no. Come on. Ale jo, jo, zdarou a chruskýs. Yeah. Zdarou, zdarou. Hello! My lovely teammates. Tak to jo, ty vole. Go, go, go! Já vůbec se umím koli, kámo. Tam to je co, to je up? Check mid, check mid. Mid. Uppers. Uppers? To je tamhle to, ne? Balkon. Full mid. Na Bčku, na Bčku. 1B up. Mid. Aha. One side nice. War forest. Nice. On je short. Jo, až sprdel. Ty vole. To si děláš kozičky. Moje kozičky. Vy jich tam hodně, ty vole, ale jsou dobrý, ty vole. Tečka. Ty tečka, to bude pořešený, kámo. Jenže, my jsme byli ze všech stran a oni to pořešili, kámo. Jsou dobrý. Ty nedám jen tak, vole. Já jsem píča blbá, ty vole. Dobrý kudováč. Nebo midem. Máte bombu? Ne. Jsem v downu. Teda... An. Jsem na midu. Mhm. Tady nic.
asi sešla Bčko bomba už. Já ale tam nic nebylo. Jste ne... Fulby. Tak ten musel vejtovat jak svině. Ten musel vejtovat, ty vole. Kurva. Udržil. Tak je to kupuje bizona, jsem mrtvej. Nice try, what the f? Jak jako nice try? Čura. AKčko je tady, jestli chceš. Máš tady... Já ho vyměním, jsem tam na to. Na. Come on, chop. Kurva. Někdo mi to ukrát. Asi půjde o Ačko. Je to tady flash. Další. Flash. Smok na Bčku. Smok na Ačku. OK, na Ačku nic. Jdu Bčko. Oni hrozně vejte, oni nejsou blbý. Na Bčku, co? Ty pičo, vole, můžeš, to je zase timing do piče, vole. One kitchen. To je debil, já mu to říkám, on tam stejně chcípne, ty vole. Minus. To co zkouší? Minus. Safe. Na autě je poslední. Lol. Let's force. Galil AR, jakože animace rotární. 5-7 a to všechno. A Kevlar. Kam pak jdeš, miláčku? Nevím. Podle toho, kam půjdu ostatní. OK, jdu beach. Svině, ty jdeš mid. To nespíš ten Elgán. Check pit. Co je pit, ty vole? Já jsem pěl, co je pit. To je na Ačku. Jdu mid. Okay. Jestli to byl ten. What? Potřebuji alfa. To je debil. Tak dík, no. Jo, to je smutno. Thanks. Jeden čel na Bčko, jo? Mhm. Nevím, jestli z toho zabili. Tak, ty vole, kam jde? Co to bylo? Ten spray, viděl jsi to? To byl spray and pray, vole. Já neviděl. Jak ten animák, jo? Ne, ten náš. To byl těžký spray and pray, ty vole. Píčo, ten tam plaval, ty vole, zleva doprava, vole. Nebo zprava doleva, to už je jedno. Ty mě opouštíš, ty svině. Já jdu disky tam, kam se mi zamona, jo. Check apartment, please, check apartment. Check pit, non-rush, bro. 1B, go to me. OK. One up. Nice. Bombay, boom. Čekuj mi mid, prosím tě, pojďme. Nemůžu. To je svině, on tam vidí, ty vole. To je kokůtek. Já si vemu autolamu. Don't rush, a spleskám je, vole. To
ten kokutek, vole? Check pit. To tam mrdaj, ne? Blu. Check pit, please. A drží piču, kurva, já čeku bombu přímo. Au. Kondra. To je čurák, ty vole. Poluj ten flash. Nechá vylíst nahoru. Bylo tam někde vypo? Drop again, please go. Pure shit on my ass. Make tactic. Očáčko. Je tam hodně na Ačku, no. Ale bychom to zkusit rushnout. Mohli no. Tak dám dva pár mánu. Jo, na to mám zbraň. Tak pojď. Jo. Jsi broku, jo? No jasný, jsi broku. Oni půjdou Bčko, tak je obejdem aspoň. No, go one big, go one. One kitchen. Jo. Help. Jsou tady vlevo dole. Jo, viděl jsem jedno. One kitchen. Nice. Ty vole. Plant, bro. Píči. Kurva, já ho neviděl. Ho teda viděl v poslední chvíli. Here we go again. Tak falčete, máte prdel? Teda... No. Na tyho doufám, že jo. Kdyby ne, to je špatný. Ale... Okej. Okay. Co? Jste krásné, Ondro. Já vím, prosím tě. Jak to je? Zase čtyři na Tomáčku. Check me. Jeden proběh, jedna levo na depresi. Jsi mrtvej. Já vůbec nevím kam pichám. Máš tam tři. Já jsem dead. No super, vole. Nechápu, jak se jim zrnu, vole. On neviděl asi, co? Ne, to střílo podle mě. Možná, že viděl trošku zbraně kouknout. What the fuck, ty vole? Jo no, za místo koule. No, jak jsem jim zdrnul. Pane, tak čau, mějte se tady. Pěkně no, tak to jsem, ty vole, mi prohrávám jak sračky, vole. Go. To dělá ten ping. Proč mám nejmín PS? Nevím, protože já jsem nic nekoupil. Co jsou ty FPSka? Čete ještě nevidí, že nevidíte FPSka, to byste se poblili normálně. Kolik mám? Málo. Je tam. Už není, je tam s mám bombou. Jdeme pro tu bombu. Minus. Já se jdu pro zbraně, no? Tam stejně můj 20 HPček, takže... One short. OK, druhý je někde na Ačku. Víš to tam. Ty jsi mi zdrhnul. Bude asi short. Flash. To bylo náš. Gave same.
mě tady může vidět. Flash. Aha. Někde z kitchen. Nenapínavý. Jde. Je na tom. No víš, jde. Aha. Šel zpátky? Já tam jsem. Přijde vyskočit. What the fuck? OK. Fialový skurvenej retard. No. Smoke. Na midě, jsou na midě. Kurva. One jungle. Jak vypnul Gaidio, je toho, co mu tam vlec, vole. Ne. Ne. Kámo, tak ty jsou naflexený, no. Teď jsou, no. Víš, co bych udělal? Já bych rašnul tu rampu s tím, vole, s brokovnicí. Okej, jdu s tebou. Tady týpeček má taky brokovnici, hlavně doufám, že tam nehodí ten teď kokot, ty vole. Jdem. Zabij, nahoře, nice. Já mu dám 99! Pomstil jsem tě, the boy. Nice. To je náš. Jo, to je náš. OK, tak tam nejdu, vole. No, one hit. Jak to nabejtilo. Jeden je na levo, jeden je na pravo, jo? Na tý židličce. Tak ten už není. Za tebou. Ty vole. Ty vole, tak to má trojkoalice, vole. Jak jsi tam našlo pomočku s tím vipem, vole? Co teď? Přidáme. Mid. A okay. Jakože mid půjdeme rovně přes mid na jejich spam, jo? Aha. Ne. No teď už je pozdě, teď tam budou čekat, vole, tak jdeme do konektoru. Check it, please, check. To si děláš? Teď má minus 40. One is short, going B. Minus 5. Aha. One kitchen. Three.
No. Ty pičo, to mě po... Ej kámo, ten skurvenej simple, teda... V pozorkách simple, vole. Jsi to prošel přes Bčko na náš spawn, vole. Halo! Ty vole, to ještě fakt neslyšel, to by po co vedle něj vystřel. Ne, nežiju. Save FB, až by save FB, save FB. Kdyby viděl, jak se to tam jmenuje, tak to kolonul. Save FB, bro, save FB, please. Kde je? No, on už ho save, no. Ale go, bro, save FB, please, jeho, jeho, save FB. Není napravo? Jestli vyleze tady, jak jsem teď. Vy máte asi bombu, jo. A jo, vlastně. Je tam na tom shortu. Vpravo, vpravo, přímo vpravo. Teď vidla snad. Nice. Thank you, drop out, please. Nedávej mu to, zmrdovi, vole. Drop, AVP drop, please. Drop out, please. Thank you. Výborně, nice, můžeš mi prosím tě dropnout něco, Adame? Jo, dobrý, já si to vezmu. Děkuji. Tak dík, no. Já jsem chtěl, abys mi jenom to dropnul zpátky. Jo, aha. Don't rush. Stop. Macha je tam už na tom šontě, vole. Já vím. Co to? Jseš pěkný, Ondro. Jenom. Nice. Don't go back, nebo co? Chceš alo? Ne. Ty vole, já si asi tu M-ku vyměním za tu MS-ku. Ne, to je aha, M4A1. A tam to je co, vole? Běž! OK, API jsou čistý, je to Ačko. Jo. Ty pičo, vole, ten týpek dává nějaký divný, vole. Dává, no. Jo, aha, on už je jeden. Ondro. Co je? Nic, seš hezkej. Jo. Tebo jsem jednoho držu, vole. What the fuck, to opravdu hledám, to bylo ta půlka, ale to zaměřovače, ty vole. Ty víš, co to bylo, to bylo jaký to plus dopředu, vole, a ono to, ono je to vpravo ta půlka, ty vole. Co to je za sračku, ty vole. Chceš no, sračka, no. Go come back, please. Ne. Proč se mi na to pokejní ptáš, ty vole. Protože ho buď to mám, nebo na něj mám. Aha. One hit. Kurva! Don't rush apartment. Bro, chill. Aha, co to bylo za smoke, vole, tohle? Flash. No. Check.
Check. Okay. Děláš si prdel? Co? Zondra. Jak to, že tam plentli, vole? Check. Nechápu. Aha. Yeah, so nice, bro, nice. Jo, ptá. Pojď sem. Ty zmrde, vole. Ty zmrde. Don't rush apart. Don't rush. Sup? Grenade out. To je oranžovej čurák, vole. Deploying flashbang. One mid, for help. Don't rush. Ačko. Check. Throwing flashbang. Ty, u něj je nějaká sešlost, vole, rodina, ne? Čekám. Sešlost? Jakože je sešlej? Co? Deploying flashbang. To kdyby se něco čekoval, Adame? Já nemusím. Ty to už zaviděl! Jsou na Ačku. A one pit. Spravděpodobně, ano. Tak bude bomba jinde, vole, zase. Ty vole, zaletu mě sejme, čurák jeden, vole! Už to začíná, vole, retardace, vole. Go. Pravda! Kuzovinka nám letí ho v prášku, he! Představ si, že ten civileba je starý děda. Defuse. A je docela sick! Defuse. Ne. Check short. What the fuck? Save mě to. Jsi děláš piču, tyhle. Ale musím... Aha! Ne. To bylo se nikolo, tyhle. Tak to jsem si vyval zbytečně, no. To nevadí, ale sejmnout to. To je hlavní. Jo. Ty vole, docela jsme to vyrovnali, ty vole. Not gonna lie. Tak já se nebudu, já sejmu. Jak se říká, eko, jo. Kámo, já vůbec nevím. Fubi, not stop. Ale kudy? Fubi, jo. Vyjadu jí, teda... Sorry. Nechyra vynájí, když řekni, bomba jde na B. Počkej, proč mi to neukázalo, že jsem okna jít? Běž! Plentím, krej mě. My se zasekneme ve dveřích, ty vole. Takový tlačovšťovšci, vole. Jdi. Triple. Má USPčko, má. To je? Dva kitchen. To si děláš, prdel. Ty vole, jak tam viděl jsi to, jak vyšli všichni tři vole naraz? Ze všech děr. Ze všech možných děr. Kurva! Jsi pěkná píče, ale mám tě rád. Jo. Hey. We was
Kurva! Proč to psalo, že nákup skončí za tolik a tolik sekund, vole, to tam nějakých 20, vole. No, teď tady je omezený nákup. No ano, ale netrvalo to těch 23 sekund, co to psalo. Co tam dělá s tou scoutkou, debil? Co mě ani ještě jednou netrefil, vole. One jump. Ano. Dostal jsem penetraci! No pojď. Ondro, to dáš, pojď. Ty to defuzuje, ty kluko! One defuse. No, mě něco zpomalilo. Musím napsat, nevím, na to musím, jak se píše, tady. Nice try. Tak to jo. Návím si to. Kdo, ale viděl jsi ten jejich dokonalý timing, když jak AKáčko? Dostal ten flash, když jsem zrovna toho nechtěl. Když AKáčko? Nechci. Tak seš čurák. Koupí no, no rybiad, no now. Chemik. Co říká? Smoke pořád? Nevím. Nice. Koho jste zabili? Ve vokně. Asi. Co to bylo? Ojoj! Short. No? No jsem jde vidět, jaký vole. Nord? Short! Vole, jaký Nord, do piči. Ty jsi těžká Nord? Co je, tam nic není, vole. Jo? No? Skutečně? Skutečně, kurva! Že jsme to prošli tak... Nice. Tak divně, vole. No, protože jsem v tenci. Chceš AWO? Jo, dej mi O. Jenom aby se přestal tát, ne, ty vole. Ty vole, já dej mi AWO, vole. Jo, já chci zabít toho retarda. Jo tak, on se chce pomstit svině. Ne. Ne. To je. Jaký debil, to jsem hodil. Pojď, já tě ještě pusnu. To je co, proč? To bys musel skočit sem, vole. Čo? Jak tam kouknu? Co to bylo? Kou. Proč mi to přijde tak vtipný, vole? Protože to bylo vtipný. Jak jsi tam flusal. A pak prostě dostal. Jde ti záda! Tak to jsem poznal. Ale trošku pozdě. Ah, nedal zo, ty kriple. Udělej ho! Jo! Yes! Jak pořád píšete nice try, vole. Čurák, jestli mi tam někdo hodí teďko smoke, vole. Já ti hodil smoke, brouku! Ne, nic se nazývá. Hodím. Můžu, prosím. Ne. Jo. On ti hodil smoke! Bacha, on bude vypařit, jo? Nahodil se tam nějaký speciální smouček. O, oh, aha, on to má zasmoukovaný jak hovado, takže. Lol. Co, kdyby jste přestali chodit ten mate? Nevím, odkud mě zabili se ze Zora nebo z shortu. Proč šel za mnou? Já budu vyřvanej, ty vole. Proč se na tý tak, židli mojí krásný, suprový kejvu, jak nějaký postih. Jak kdybych měl mentální retardaci nebo nějakou poruchu.
Já se bojím. Já bych šel Ačko ty vole jednou, ne? Taky pojď třeba. Pojď Ačko. Že jo, to je výborný nápad. To FLASH! To bylo procítěný. Hele, můj speciální sport, který jsem vymyslel. Ty pičo! Já jsem vešel přímo do něj, vole. Je tam s Avem. No, to je on. To byl on. Nesnáším tohle, ty vole, kurva, to je taková sračka, tohle ta mapa. Zatím to jsou mapy. Co je? Co je? What the fuck? Co to je za kreténa? Co je? Co se stalo? Ty vole, ty úplně umíráš, ty vole. Ty jsi takový umíráček. Ty jsi nebyl na mém pohledu? Nebyl. Kámo, ten týpek chtěl hodit molotov a on se měl lék, protože tam před náma byl smogrem. On zmizel, on se lék a hodil si to osloup na sebe, vole, a ještě chcípnul na ten molotov. Tak takový umíráček. Kurva. To mě dostalo, ty pičo. Nice. Blend, au. Ty pičo, ona tady zrovna není bomba, vole. Nice. Pane, ničíme, kurva. Mám tady jávo. Já taky. Už tě snipu. Nachyra, blend, tam, jeb vašu. Ach jo, vole. Nice. Je to je vaše vina. Ah. Kde? Kurva jste? Jo, ona tam je bomba do píče. Jaký čurák! Počkej, vole. Tondráš, pojďte. Bom, bom, bom. Kde je ten můj? Netrefil. Kde je ten oranžovej? Vycnil. Co to je za sračku? Jdi na chuj, suka. Kámo, to je takový retardovaný bůh. Prostě dupej. Teď on nevystřelil. What the fuck, když vyšel do země? Co to bylo? Ty jsi taková moréna, mařeno. Ty kurvo, jedna pod sem, vole. Sem! Go, ey! Please! Flash! Počkej, tady ta tečka to byla, vole. Fuck it. Tak to nebyla ona. To je kurva. Co ty? Aha, tady je náš. Já potřebuju crate! A kde seš? I need cover! Blend, blend! Ты прошу мать. Kill him! Иди нафиг. Силой! Молодцы, не поставили бомбу, брат. Dobře ty, díky. Thanks. Nejvyšší poškození hoření. WTF. Tak to jsem toho moc neudělal v tom případě. Venom. Rage mod. Tak to je hustý.
Kolik to stojí? Ani hovno, podle mě. 0,0 něco euro. No, to je jasný. Tak mi dáš dej do píče. A zahrajeme ty dvě mapy. Vždycky bychom takhle mohli jet, že dáme ty čtyři mapky nebo několik a pak je budeme postupně vypínat podle toho, co jsme zahráli. OK. Bychom to měli fakt pestrý. Začala nás ale nějaká mapa srát. Už umírám na hlasivky, vole. Ty vole, toho jsem dlouho neslyšel. Jestli jsem ho někdy slyšel. Asi ne, ty nehraješ armu. Počkej. Svatý, jo. CZ. Jo. Možná si je smluvil ty... Ne, ty ne. Ty vole, teď jo. Svaté, znáš Ondru? Když jsme spolu hráli, vole. Fakt. No, co? Já retard, ano, správně. No podle mě to je ten, se kterým jsme hráli. Je to dospělý člověk. Jako já. No. Počkej, a co jste hráli? No tu armu. Ty jsi chtěl znovu rozjet ten klan. Já jsem ho poznal. Jo, tenkrát, když, no, když se přidal na tu chviličku. No, na tu chviličku, no, jak na chviličku, když se to potom rozpadlo, byste to zase nedělali. Ne, nerozpadlo. Ne, nerozpadlo. Tak jsem odešel. Tak jsem v tom případě odešel. No. Protože odešel Martin akorát. A Martin to nebyl, ne? Nebo jo, vlastně ten to taky na chvilku byl, nebo se na to pak vysral, přestal odpovídat všechno. Vysral se na to, odpověděl se úplně. Mm-hmm. A jo. Ty jsi pak přestal ozývat, takže... No ne, protože jsem neviděl žádný mise, tak jsem se na to vysral. No dobře, když už víš, teda, že jakoby seš furt v partě, tak budeš dát armu, nebo ne? Ne. Tak nic. Já jsem to zkusil. A vy čas od času něco hrajete pořád ještě? No teď furt čekáme, až budou lidi, jinak hrajeme jakoby Liberation. Aha. Jakoby s modpackem, takže jako reálnější Liberation. Na vlastním serveru. No s ním jsme hráli, ty vole, já si pamatuju ten, ty vole. To RTO, ten RTO, ty vole, ten RTO více, jak s tím, vole, jest. Protože tady byl Martin, no. Takže ten se na to pak vysral. To jsem tak netrfil, si pojď sám a zahrát, aspoň je tam Hans? Nechci. Co tam já? Já nebudu stávat celou armu, ty vole, zase. Všechny ty módy. A nebudu hrát s 20 FPS, ale na to fakt seru, vole. Už mě to nebaví. Ale teď už je lepší server. Ale tohle není o serveru. Je. Arma je o serveru. Veškerý jajíčka se vypočítává na server. Teď je tam dělá. Tam dělá nejhadless klient. Jeba jsem blbej. Para domeda. Co jsi říkal o tom Galalu, že je dobrý? Je dobrý. Je to sračka. A hele, mám šalář. Ty vole, vtf, já už se ti hru v řadě. Kámo. Já jsem takovej god gamer. Jedna? What? Jeden co hit jsem mu dal? Impas... To jsem si říkal, že by nechcíp, ty vole. Aha, OK, tak teď jim to portlo o půlnoc byla zpátek, vole, dokonce. Co svaté, nepřidáš se k nám? Jo, mohli bychom zahrát ve třech, ty vole. Strašně jsme dobrý, doufám, že nejsi jo, lepší. Jo, úplně. Jestli přijdeš a budeš gold, hey, tak... Nevím. Jdi do prdele. Tak radši nechoď. No jo. Já jdu za tebou, Ondrášku.
Ty vole, tak to bylo hluboký. Jo, dobře. Možná se mi obnovujou masivky, chtěl by to si zase začičet. Bomb A. Tu in double doors. One shot. Jsi čurák? Nice. Čurák! Ne, nepušuj. Tak ty ne. Běž ho na mate. Short. Ze zadku! Ze zadek! To je čurák, čekal hajzl. A dělám to s projí zvuky, svaté, pojď. Já mám orgazm, pokaždý, když umře Ondra. To se mi nelíbí. Ale jak to? Jak to? No a kámo, jak to nelíbí? Co teď mám očekávat, tak spolu budeme v noci spát, ty vole, vedle sebe, no, v posteli, ty vole. Orgazmus. No právě orgazmus. To se bojím, vole. Čo? No proč ty budeš mít orgazmus, já už nikdy, vole. Jo, co? No když mám orgazmus z toho, když jsem mrtvej, vole. Ej, it's short! To se nechtěl říct takhle, stanu. Ale budíš. Mám stanu. Chtěl jsem říct it's A. A pak to bylo ej, it's short. Ej. Ej. Fuck. It's short. LOL. A kašla to, že to je Bčko. On je hluchý. Ne, je to Ačko. A jo. No. Ale jeden je na CTčku. Kámo, Deagle je taková sprostá hnusná zbraň. No to z toto, ty vole, všimnul si z toho, oni přidali ozvěnu? Bylo už. Nestrojí, daj. Možná i trošku zlepšili, ale... Co tam je v základu? Ale ne, jasně, že když seš tady prostě ve dole třeba, tak jsou slyšet do zvuky. Ale normálně ty, když vystřelíš z díglu, tak slyšíš takovýhle, myslím. Jo, to tady bylo. No, určitě. Tak rush A. Rush A, my se CTčka, kámo. Ale čum, kolik nás tady je, vole. Porno natočím s tebou. Nikdo tam není, je tam jeden, čuje. Je tam, a já bych tam nechodil, oni mají to. Be clear, jo. A on rašnou Bčko, vole. Počkej mě. Já tě smoknu. Pozor. Au. To si děláš piču, ty vole. Pozor. Dose aha. Short. Well. He's coming to short. Orbit, maybe. Bylo těsně, ty vole. Já jsem 50. Okay. Ale jsem nejlepší, vidíš to? Vidíš to? Tebe se nikdo neptal, držubu. Asi by bylo lepší to začít hrát, ne? Možná jo, tak jo. No tak se dáme na pánové. Ne, 4-1, dbčko. Co mu dal? Deploying flashbang. Je tady ozvěna, čoče. Fakt, že ho přidali. Hey, long. One meet with AVP.
Projdeš mi ten? Going from back to long. Ty piču. Jdu jim ze zadku. Dva jsou v pitu, jo? S AWPčkem. Okej. Okay. Ty vole, věděj o mě. Vystrč ten tam kundu. Kokot skurvený. Kolik jsem mu dal? Nic. A jo, 39 a 1,58. Kde je ta bomba ale, vole, zase? Vůbec ne. Ty jsi dobrý kokot. You have an M4. Tam je druhá. Dobra. No ale já nemůžu, vole. Běž! Ondro! On má autolamu, vole! Ty pič, vole. Good team. Chce to někdo? Nedám. Chce někdo drop? Jo. Jak nemám dostatek peněz, vole? Jo. Go, go, go. Proč mi to napsal? Jo, aha. Proč mám tak pojebanou výbavu? Proč mám USPčko, vole? Proč mám P2? Asi jdou short. Proč nikdo není na Ačku? Protože jsi tam nešel. To je docela logický, ty vole. Wow. To je stírací, ty vole, jak svině. Ty vole. One on tunnel, hej. Píšo! To je za zvuk! To je cool. Kam jde? Aha. Lolík! Smolík. Go save. Lolík. No! A tak když byl na shortu, vole. Ta. Tak nic. Já myslím, že bude kaboom! Ach jo. Ta hra je zlá. Mega zlá. Jakože prásačka. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go, let's go! Co říkáš? Je to hrozná píče, ta hra. Hrozná píče. Be clear. Já ti dám takový be clear. Na midě jsou. Pistýr, vole. Na midě. Ok, jdu na ně. Je pič. Bomba na shortě. Bomb short. Oh long guy. Tohle je short na midě, viď? Pa, jo. Počkej, pojď, já tě busnu sem. Na tu bednu. Aha. A nikdo tam není, je to zbytečný. Někdo sem přijde, ale... Ty! Nice. Hefte, byl. Ah, vůbec nevím, kde je, neviděl jsem ho. Někde, nevím, já fakt nevím. Kokot je na logu jeden. Going short. Půjde ti ze zadku. Aha, on ti chrání. Půjde odsaď, ne. Vy máte bombu, to jste nemohl říct. Ty se čurá. Short. Lol, tak to jsi. Ty vole největší hlavě. Na to se zeusame. A to bylo v lagu, píčo, vole. Ale hovno. Dělej ze sebe machra, vole. Jsi obyčejný čurák, co je akorát dobrý. Co jsi to udělal? Tak dík. Lol. Do not be afraid. Let's go.
Komu jsi to házel? Někomu. Asi jdou možná lower tunnel. A Reme uhní. Uj. Jsem v... něčem. Piči. Tam. Tak to jsou long. Bomb long. Another one long with TVP. Snad není na tom shortě, ty vole. Long door, too much damage. Okay. Konečně začínáme hrát, ty vole. Co napsal Svaty na to, že by zahrál nebo nezahrál? Jdeme. The scout. Sorry, I'm so sorry. Jo, ono se už není vidět, aha. Nice. Yep. Stáhni to, stáhni to. Bomb tunnel. Flashbang.
Aha. Bacha, asi půjdou přes short, jo? Kryjou short. Nice. Arme. We're wasting time. Let's go. Throwing flashbang. Incendiary out. Grenade out. BB. Plano, plano. Laying down smoke. Incendio. Ahoj Dogo. Jsem tady. Je to Bčko. Okay. Deploying flashbang. Dolních tam Lexova. Horních. Aha! Tak ten hodně zamrz. A point. Nalevo, na blízko. Počkej. Na shortě, ty piču. Tak to jsem nečekal. Počkej, ty říkal, že to je Bčko. No, ano. Ty čuráku. Hovado, hovne, seš gůvno. Počík. Co jsi slyšel? Safe. Too late, do TP. Ty když mluvíš, tak slyším já sám sebe, co? To divný, ne? Ty vole, aha. To mám možná nastavený na tom, ty vole. Me, please. Aha. Thank you. Já to mám nastavený na něčem jiným, vole, tím barem. Už tam dva killy, nice. Není záč. Mhm. Už ten smoke házen nemusíš. Probek, one is short. Na shortu nahoře? Jo. Ok, jeden jde lower. Short. Long. Je, šel na plant na tom Bežu. Shortu. Short, short. Dostal nohu. To je debilo, jo. Ty jsi ho zabil tam dole? Jo. Už je dole. Nice. Je, last. Je tam další. Long one. Ok. Flashing. Plant A. Proč říkám plant? Ty pičo, co mu dal? Vody. Ve skoku? Vole. Takový mastermind. Masakrální, vole, poškození kolečka! To je, ta postava mi vypadá jak na drogách, ty vole, u toho. Baba Yaga.
And now you are dead. Info, please. Držu bu a bude info. Který ty base going long? Co to bylo? To byl nějaký španělský čurák, ne? Jsem na shortu. Není vpravo od tebe, vole. I have a bomb. Aha, nemám. Jo, mám. Máš, máš. CD, D, sorry. Ty jsi tak sexy. Jo. Mám tu retu v sedrovi, já to říkám jen tak. Já to říkám, protože to chci říct, ale řeknu to prostě úplně random. Čuráku. This is what you trade for. Flashbang. Ah. Grenade. Kundolapka. Smoke on long. Bečko. Ty pičo. Flash on long. It's me, it's me. Mají bombu, no? Teda máte. It's planting. Coming. Ty piči, vole. Going over. Vydrž. Vlastně musíme spěchnout. Jdu se sadu. Já jsem dostal flash od něj. Jeden má minus 71. To je si děláš, kozy! Kolik jsem mu dal? 50! Já se z toho poseru. Já se z toho poseru! Kdyby všechny ještě půl vypínal. Ty jsi zasrali, čurák! Kdyby všechny půl vypínal? Jo. Rukovnic. And once again, I am... I don't have... Sorry, mate. Money. Já nemám normálně peníze. Thanks. Want me, that big guy, bro? Tak seš píča? Yo! Ty jsi tak dostal, ne? No, právě, vole. Nikdo není zase na shortě, ty vole. Oh! Short. Long, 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 here. Oh, sorry. Short, short. Kurva. Three short. Mají tam, bacha, bacha, už tady budou, ale mají tam dost práce s ostatníma. Dachete. Dylan. How long, mám? Yeah. Nice, to vypoje tady už 10 her asi, vole. Chceš jo? Ná. Díky. Chceš něco na zpátek? Vypo. Ne. Možná tak chůlku z vypa dostaneš mezi oči. Tak btf, on je zvrckej, ty vole. Aby se dostal, vole, mezi půlky. Tak, kdo z vás sípne? Nemáme krytý zase Bčko. To nevadí. Sem se nikdo nechodí, Bčko je B. Je tady jedno A bod.
jde. Choděj tam. Mhm. Jsou tam dva. Bom, bom. Dva je na Ačku. Jak se na to vysedem? Ček. Dal jsem 26. Free long. To co jsi mu vandal. Nice. Zuzandal, okej. Okay. Vyhledat na to noob. Lalalalalam, palalalalalam, palalalam blam. Jete! Jste teplý. Up guys, what's up? Mám chuť si kousnout do sebe. Co je za plant? Já ti vykouším ptáka! Teď se posereš, co přidali na ten dust, jo? Teď to za ty teráky teprve uvidíš, vole, protože jsme tam ještě nebyli. To se posereš, vole. Jakože dobrý slova smysl. Ty jsi zrovna na blbý straně. Gold rush, no, je to podle mě špatně. Yes, yes. Rush B říkal? As, nevím. V tom případě rošeme Bčko, ne, se na to jdem na to Bčko, pojď to flash. Ale co když už to životě neuvidím? Okay. Uvidíš. Pak budu mít FOMO, nebo jak se tak. GOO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 
One should be low. Já jsem takový skurvený čurák pěkný. Asi bych se vymízal. Mám to jen one door. And one door. One door. You are dead. On CT 20 HP. Ty píčo, jaký kol. Proč se slyším, ty vole? Říká píčo, ale do píčo! Kurva, já jsem musím předastavit, ty vole. Říká píčo, jaký kol. Já jsem jim zatím neřekl žádný, píčo, ty vole, píčo. Info. A pak najdou píčo, jaký kol. Ty vole. Co tak desetkrát hlasitější, vole, co leknu, co to, vole, proč si slyším? Holbí, man. Ty jsi kokot, vole. Už oči se koluj, vole. To je takový potlánek. Ukaž mi to. Ukážeš mi ho? Jo. Jo. Špatně říkáš. No a teď se koní doleva. What the f... No. No jako pravda, že to hrozně otravný, no. Tak ta reakce je na ne všechno, vole. To byla tak vtipná. Jo, prý. What the fuck, Tak to je divný, to je totálně divný. Vole. Postiženče. Sakra. Je na shortě. Ten jeden demit mám jim. Tak jsi skriplenec, vole. What? On mu prošel na tu midě. Ošukej ho. Ošukej ho. Ty prošel? Prošel skrz tvojí mámu. Ten jeden náboj, to. Nebílek, vole. Já mu asi vyklok tam čuráka! Já se udusím jeho prdkou. Sperman. Superma. To je jako sperma, akorát super. Proč mi ten mikrák sjíždí někam jinam, vole? Protože chce týmu čuráku. A chtěl by on si jít dolů, no? No! Vidíš. Já si pošetřím na vipu. Jdem na Bčko. Going B. Asi těch knajfnu. Čuráku. Jsi přiteplenec.
afraid, motherfucker! Sorry, sorry. What city? Guys, come short, come short. Ty čuráčku! Polip mě! Jednu půlku, pak tě vrýsej díru a pak mi polip tu druhou! Milášku. Zabij ho. Jsem tvojí vnitřní hlavy. 92, vole. Nevadí! Uděláš ho druhý víkend! Teda... druhé kolo. Mohl bych začít trošku rád? Kurva! Já jsem tak blbej dneska, vole. Kurva, ne tak se ten skurvenej šéf, vole. Drž hubu a nedávej mi tuhle hlu. Hnus. Don't pick. Jsou dva na Bčko. To jsi poznal? Jo. Kde seš? Vypozoroval jsem to na CTčku. Teda vypozoroval na jsem to, chápeš? Jakože vypozoroval. Doslova. Ty jsi takový kokutek. Já jsem tak samozřejmě dobře. Vidím jenom ten tvůj trouhelníček, jak se tam míhá, ty vole. Going B1. Nice. Last B. Go away. Last B. Pak hráš B nebo go away? One is B, říkal. Ty vole! Kde je? Musel dostat přes zeď, na CTčku už asi. To je takový p***nek, hrustej vole, sčítovanej vole. Drž piču. Kokutek jde ti, one CT. Řeknu CT, on kouká na šurt. Mám tě rád, Ondro! Miluju. Šel vážně tam? Potáhl bych ti čuráka! Můžu ti ho vytáhnout. Do větších vzdáleností. To stream je legenda. Jestli se ti to podaří. Jestli se ti to podaří. Já ti ho potáhám tak, že se vytáhne. Dobře. Trává docela smysl. Tady smoke, ty molotov. Počkej, dávaj smoke, ty molotovs. Kamo ty taká vrtka tady to. Make them cry, přesně tak vole. To... Do piči! Klídek. Kamo, jak tě to mohlo flashnout, vole? Jo, to se mě neptej, vole. Já bych ho tak měl na ráně, kdyby kurva ten flash nebyl retardovaný, vole. Když jsem to hodil přes ten barák, vole. Tak já jsem úplnej retard. Short. Byl přímo před tebou, vole. Já vím. Proti záda jede, ne? Ne, nestraš a drž hubu. Já jsem takovej lembralína. Actually lepralína. Já jsem takový šurák! Kolikrát jsem střádil, hey, jenom jsem se netrpil, vole. Já jsem úplně šurák, ty vole. Kamo, proč jsem druhý nejlepší? Netuším. How is this possible? A ty jsi druhý, teda první nejlepší. Jak je tohle možný? To jsou všichni tak špatný? Kromě tebe? Já to nechápu. Já oni jsou ještě horší. To nedává smysl.
A čum, kolik killů mají proti nám, vole? A... What the fuck? A my vyhráváme? What the fuck? Get ready. It is going to explode. To ale jenom po jedno kolo. Hlavně, že jsme vyhráli kolo, vole. Nice. Teda takhle se chová týmový hráč a říkal, můžu přestat být takovej čurák jak dřív. Dobře, já tam ten flash házet nebudu, vole, protože mě sere. Ne, ne, házej nebudu... ho tam! Ne, nehodím tam nic, abych tam byl co nejdřív, vole. Přesný dostřel. To sere, píč, vole. Mám tě rád, Ondro. Já potřebuji tvoji pusu. Mhm. Abych se já jsem si uklidnil. Hajzl, skurvenej, zasranej, spíčenej, vole. To má za to ten čurák, vole. Proč házím se svojí nejdražší myškou, co je na oze? Nevím. Actually, asi nebude nejdražší. Ondro, seš teplej. To vím. To je fajn. Tak, ale musíme někam jít, vole. Proč já s bombou to mám zase? Vyšukej, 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 vyšukej ho, vyšukej, ratarada. Vyšukej ho, vyšukej, ratarada. Vyšukej ho, vyšukej, vyšukej ho, vyšukej. Na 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 na. B, it's B. Ten se jde. Nechceš koupit 1655 za 8000? Co za co? Nic. Sex dal jsem mu něco přes tu zeď? Nedal. Nedal. Fakt ne? Lol. Ne. To je čistý odhad. To já jsem tak dobrý v odhadu. Take care of the loot. Take care of your shit. Já tě musím ošukat, můžu? Nemůžeš. Chci. Nesnáším dust, ten je tak toxický už od toho, jak když ho vidíš, vole. Já jsem se zase flashnul, vole. Už je to sere, vole, když ten flash má spadnout za tu zeď do píči. Jsi špíča, blbá. No a my... Bacha, bacha, bacha z toho shortu. Uní, uní. Ty pičo, ten už jsme retardovaný. City. Jako pěkný, že CT, jo, ale... Tady není! Ty čuráku, na CT nic není! No one on CT! Be clear. Ok, já coming. Jo, já to vlastně zase nemluvím, co? Mluvíš, ale slyším tam svoje hekání. Aha. Zkus mluvit. No, co je? Koberta, jako do mě. No já tam koukat nemůžu, bo. I want to suck your dick. Asi tě zbouchnu. Jo, ok. Blokuje. Meet. Spray and pray do těmi. Good job, guy, good job. Na autolamu zase, vole. Já jsem ještě furt neměl první se na autolamu. Počkej, ty mi chceš říct, že jakmile ty prachy máš, tak si to kupuješ. Co? Tu mrtku?
A to nám říkám za celou dobu, co tady ješ, od té doby, co hrajem, tak jsem si nekoupil ani jednu autolomu, protože jsem na ní neměl prak. No právě. To je jediný důvod, proč ji nekupovat? Reálně jo. Teda... skoro. Je prostě autolama, ty vole, co chceš, vole? Dáš killa, i když nechceš, vole. Já počkám, až někdo cípnete. Třeba ty on... Jau! Ale kdo čekuje tu pravou stranu na blízko, ty pičo, když já mám vypovole? Teď do něj teď střelí dosti, výborně. No zabil. Tak jec. Teď jsem konečně chcítl, tak vám do toho budu kecat, vole. Jeden je short. Short. Má minus pade na shortě. Proč tam nečumíš s tím scoupem? Ten druhý ti čekuje CTčko. A short čekuje zase někdo jiný. No mid. Ano. Ten vedle tebe čekuje CTčko. A jde tě last na shortu. Bude last, vole. Ty mě neposloucháš, nebo já nevím. It is going to explode. On chcípnul. Počkej, co? On chcípnul, on byl na shortě, on zůstal na tom shortě v rušku někde. A chcípnul. No je, no. Asi tě budu muset pošukat. Please come one drop. Go fast long, yellow. Nedá se nic dělat. Please one drop. Let's go, let's go. Což mám dělat? Tank. Fast long, aha. Tak to už všichni dělali. Jak to? Že jsem ho netrefil. Tak to je kokot. Asi jáš prdel! Teď jsem ho určitě měl! Teď zmrt, vole! On vystřelil rychleji, tak já mám hit, vole! Ne, určitě ne, vole! To bude zase ty zasraný tiky, vole! Určitě jo, ty vole! Někdy na 120 štikovým serům nebo kolika, vole, tak by to bylo lepší. Za mě jo! Já mu dal headu. Lol. No jo? Ne. No jo, má málo, vole, dal jsem mu headu. Vidíš to? Ne. Oši, kurva. To je kamerka tenhle kurve. Co musím dát 79, vole, do nohy někde určitě. Nebo přes tu zeď skurvenou jsem mu dal, vole. Even je dobrý. To chci do týmu. A mě ne, teď jsem první, vole, já jsem ještě nad ním. Ty jsi čtvrtej, co tam ze spora, ty vole, meleš, vole, tě ani neslyším skoro. To je další zmrt, vole. Ty zmrdě, koupil jsem autolamu, tak nesem mě, vole. Ježiš, ty jsi to koupil, ty vole. No jo, to protože posel, je účastná, vole. Přece. Ty kokutku, já tě střelím. Tak to bylo hodně opožděný, kámo. Jak tam prostě... tam dělal, vole. Ty vole, třetí se, vidíš? To se povýšil, vole. Nice. Já jsem tak dobrý, ty vole. A co je, já chci vidět, co jsem, vole. Aha, investor. Utracené, ty vole, kolik? Chci domů. Snakebite case, to by mohlo být drahý, prosím. Nebudem, to
Dej mi peníze. Hro. Víš, proč jsem si koupil CSko tenkrát? Kvůli těm skinům a kvůli prachům se skinu? Jo. Já jsem doufal, že mi budou padat dobrý věci a že to pak prodám a budu mít velký prachy na hry. Kolik stojí? Ne, odstraní ne ty kriple, prodej to. Kolik to stojí, 0,06. Tak nic. Dust ti do píče. One and last! Competitive game. Kiška, to bude zajímavá. To je moc dobrá mapka. Jsi tak jako tvoje prdel. Jo. Ty vole, já bych šukal, až bych pukal. Asi bych tě ošukal, kdybys byla ženská. OK. Nechceš být ženská? Ne. A nechceš to roleplayovat? Ne. A proč ne? Já myslím, že dneska v noci jsme dohodnutý. Není to až zítra? Maybe. Ale můžeme to udělat dneska. Dobře, tak jo. Kutil učí Chrissy hrát Doom. Jaký kutil? Nevím, prostě kutil. Ty píčo, on někdo strká nos. Ježiš, foj! Kámo, já jsem myslel, že někde na YouTube je fakt jako Doom, vole, a ty jsi někde na pornu, ne, to našel, vole. Ne, on někdo strká prst k tarantuli, nebo co to je, a teď jí kousnul. Ale on ji nemůže probodnout. Nebo asi jo. Fuj ty vole. To je tak hnus. On ji fakt kousnul. Ale asi je bez jedu. Tarantule, no. What the fuck? Kámo, tady nejsou jednové jedničky na rozehřívačce. To je zajímavé. What the fuck, co to je za změnu? Divný, co? Co to je za sračku? Tady se dá boostnout nějak kvalitně. Jak tady skáčou, jak nevětí. My jedno zdrtíme, co? Jo. Vůbec se nechcípnu. Já taky ne. Co to meleš? Hm. Tu kešku zase zmínili, ty vole. Taky. What the fuck, vole? Kámo, já jsem úplně levej s tím AVem. Dřív jsem to byl master, ty vole, AVP, vole. A teď jsem tak master of PP, vole. Master of PP, vole. Mně ta keška přijde nějaká moc barevná, vole. Cože? Mně přijde nějaká moc barevná, vole. To mě nesede. No, jaký jsem mu zandal konec? Jaký jsem mu zandal konec? Konečník jsem mu zandal, vole. Kámo, mě padlo to USPčko navíc, vole. No, ne, aha. Ono už vyhodil někdo. Ne. Mám jeho USPčko. Let's go, people! A to je tvoje, hráče, error. No ano, ale já mám zase někoho jinýho. Aha. Tak ty jsi docela čudá. Ty čuráku, kde seš? Já jsem mrtvý. Ty vole! Ej, B! Co velký bála, bro? Teda, ej, nebo co to je? B to je, jo? B! Lol. Ty vole, ty jsi smrt. Jako já, to se mi líbí, lol. Mag 7. Let's go, Ondro, pojď, mega.
Tak popíš si tu mrtku a pak se divíš, že to nefunguje tahle taktika, ty vole. Takový čurák, ty vole, vychcanej, počúdanej. Rašnem to? Rašnem to, viď. Jo, to musíš. Narvat jim to do prdele. Čo? One boost. Kurva. Takový čurák, smrtky 72. Co je? Co se zastavíš? Co je? Ne, já jsem tak čurá. Jenom slyším, jak se tam střítá. Jedna, druhá jedna, pičo. Jeden mrtvej, druhý mrtvej, vole. Co zabil dva, viď? Jo. No tak běž, vole, nekoč! Proč jsi napsal 72? Protože to bylo mínus. Proč má takové skupiny? Řekni mu, že je last low. Jo, to je teď už je to jedno. Ty seš dobrej. Můžeš se počůrat? Ne. A udělal bys to? Za nějaký prachy? Ne. Proč ne? Protože nemám rád, když jsem pochcený. Já bych se klidně pochcal, nevím, kde se teda líbí prachy. Ježiš, fuj, tak je. Fuj, to je odporný tady. Co to je? Kámo, to... Proč ty mapy tak kurvěj? Proč ji nenechají v základu? To je příšerný. To je čurák! Co jsi pofusal monitor? Co jsi z monitor? Pofusal. Nice. Ten smoke vyhodil zbytečně. Ty plýtváš smoukama. Zubo! Ty nejseš smoke friendly. Já jsem smoky. Ne, nejsem. Já jsem fresh friendly. Teda flash friendly. Asi ti něco friendu, vole, v prdeli, vole. Dick friendly, vole. Kurva, ta keška je tak odporná, hnusná píčovina. Zadku. Flashbang. Laying down smoke. Throwing grenade. Do piči, on byl fakt za mnou, vole. Co tam dělal? Zase, vole. Já jsem nejlepší, vole. Ježišmarja. O co se snažíš, vole? Vůbec nevíš, vole, kamaráde můj. To je taktika lomeno, vole, smoke. Friendly. Fuck smoke! Love flash. Může být anti něco friendly? Anti-friendly, jasně, můžeš být anti-friendly. Ne, anti něco friendly, on mi zase ubral na to stejný. Jsi takový kokot. No Bčko, to už je jasný. Dupe tam hojí. Oni jdou mít, aha. Nic. Vole, nechal jsi mě tam? Je tam bomba dost možná na tom Bčku. Tak bomba je na midě. Ale na tom Bčku někdo je. Ty vole, já myslím, že tohle je člověk. Tohle. Dobrý spray. Tak co je? Hello.
Bacha! To je? To byl last. Je na medě už. Aha. Ne, není. Sorry. Go! Já se pohledu to tak zní. Smrtěla! Ty. Já se jej chcípnu. I'm gonna die from you. Nebo já, kačko! Šíra. Autolama! Dubej, jdu cringeovat. Budu lama. Já budu konečně taky něco zabít, ty vole. Jdu ho ukončit. Ondro, ty jsi tak pěkný. Já vím, prosím tě. What the fuck? To už nedělej. Proč ne? To bylo moc gay. Bacha, zprava, zprava. Tak dík, no. Co je? Co je? Ty vole, ty, ale ty děláš 4, já jsem dělal 5, ne? Oh yeah, ty pičo, ruka. Ruka, to je možná. Co je? Já to zabiju ten smouku. Co to zležuješ ve svýho svolení? Co to chceš bez mýho svolení? Víč, já tam pomůžu, vole. Co spray and pray, motherfucker? Ty vole, děkej. Jsi s někdy takhle nesmál hrozně. Jo, smál. Ne, nikdy jsi se nesmál takhle úplně do brdek, vole. A ještě tolik dá po sobě. Ne, nikdy. Vidíš to, měníme se nikdy. Časem. No vidíš. K lepšímu. Hlavně je, že se stále šuká a máme rádi. Tam nemůže být, vole. Nice. Tady, hele, tady čte, tady ho killnul, jo, tady, jo, tady ho killnul, jo. A tady on plantul bombu a teď jí defuzuje tady, jo. Čím na to, jo. Takhle tady defuzuje. No, to čurá, defuzuje, ty vole, to je demen, vole, ježišmarja. Auto lomá, lol. Už zase, vole. Jo, já tě chci srát. Mám rád tvoje sraní. Nice. Okej. Okay. Jenny case. Mám rád svařené hovna červené. Bčko. Need help. Ty vole, já se flash. Co to je? To je máma. Incendiary out. Nice.
Pojď sem, busni nice. Mě. A víš, že je tam, vole? Není třeba tamhle? Nevím, ale chci jít na mid. Dobrý. Nevíš, že je tam? Nevíš, jestli je tamhle? Co? To byl dobrý smoke, ty. Mám AKčko, ty debilku. Jo, a já mám AWPčko. To si můžu pořídit taky, ty debilku. A máš AV nebo Pčko? Půj. A dokonce všechno dohromady. Pičo! On má AVPčko! Kurva, proč bere do ruky to AKčko? Adame, to seš ty, vole, čuraku! Ne, já nejdu s AVčkem. Já nejsem takovej čurák jak ty. Říkám AKčko, vole. A já mám snad AKčko. Já vím, vole. Nice. Ten to nečekal, vole. To ten to fakt nečekal, vole. To je takový two great sword. Maybe B. Jo? Three on short. Byl to short? Longy náčko, vič. Short. Oh. Ondro, strč si prst do prdele a dej hejzu boka. V čem mi to pomůže, vole? V rozhodování, co to se nic. A v dejchání. Ondro? Strkali ti někdy půl metr hadice do prdele? Ne. To by jo? Jo, vlastně ty jsi byl na to. Koupím si AVO, abych ti udělal prdel. Kreténe. Pilo! Tvoje máma, ty jsi škripl. Sorry, Flash! Co jsi to tam dělal? Jdou sporem. Já se s tím pasem, kde seš, ty čuráku ulí tady! Jdeme te spíčerej. Ať to refuseš, nebo nic nebude. Ty kámo, jestli nám posereš takový killstreak, vole, tak tě asi zeseru, vole, pochčivu a pak tě utřu. Ben! Taký gás, ty máš skurvenej, vole, já tě nesáším! Mrtko. Jseš píča teplá. Najetá. Vem si mega a pojď se mnou. Kokem. Já už nemám prachy. To nevadí. Upsil stejně. A kam jdeme? Já ti ho hodím. Už ne. Bčko je rašnovat. Flashu. To je takový koko. On mě zabije ve flashi. Ne, ty jsi mě flashoval. Nebo něco takovýho. Počkej, co? Ty jsi byl ve flashi, nebo já, nebo on? Tam jsou moc, tam je moc lidí, ty vole. Jdou ti ven. Já to vím. No, nevíš, nekoukáš tady, ty zmrde. Určitě nic nevíš, vole. Jenom hraješ, že to víš. A pak říkáš, že to víš. Jsi píča. No jaký jsou lagy? Rašpí, jakože vůbec ti to nejde. Donuté, ty sračko! Ty radši drž hubu. Tobě nejde reálnej život, vole.
vlastně actually jde a jde ti moc dobře. Fuck! A držu mu. Nebo ti za chvilku nepůjde mozek, vole. Mentální retardace, vole, co se tady děje. Asi seš teplej, vole. Don't be triggered. Ale to nejde u týhle spíčoviny. Jsem triggered už od rána z toho spíčenýho šéfa skurvenýho, vole. Bych ho vymrdal, vykloktal a pak bych ho zasel. Co? Kurva, já melu takový rapověci. Kurva, dva jsou na Bčku. Jak to si dávají takový dobrý heavy, vole, já chci taky. Fire in the hole. Fire in the hole. Ty vole, čum, ty vole, Dorote, ty drž hubu, pojď k nám. Ne, už ne, my končíme. Takže, drž hubu, koukni se na tabulku, jsem první, drž hubu, koukni se tam a už se jenom nekoukej. Ty čuráku! Ten spray jen prejuje, ty vole. Koukni se znovu na tabulku, jsem první, drž hubu. Je ti líp, děvče? Don't be triggered. Ty jsi takovej trigger. Ty jsi můj trigger na čurákovi. He goes out. Kurva, dneska to je toxic. Ne, nepušu to, jenom se zakempíme. Je tady. Je dávo. To je čurák! To je davina, je taková spíčená píčovina! Ty vole, já to vymrám! Já to zaseju! Dávaj si mě, zachadíš pěnu. Rusák spíčenej! Jsi tam líst taky, že jo, vole? To je čurák, ty vole! Harry gay! Harry Gray je gay! Na co čumíš? Už ti jde zmrt. Safescar. Safescar. Nasrát, pičo. Pustíme si klipík. Bečko, bečko. Kurva, se nejde vyskočit, vole. Mentuju. Jo. Bomba je na medě, ale. What the fuck? Deploying flashbang. Dneska se na to kouknu znova. Kámo, teď to začalo lagovat jak svině, ty vole. Je to nějaký zalagovaný, já tady mám prostě porty. Nevím, jestli tady ten drop, mě vole. Neskáče ping. Nikdo, vyser se na něj z brdy. Asi tenhle čůra. Já bych ti tak pošukal. Prdel. Ok, teď se na to jdem kopnout.
Co je? Co je, vole, koukni se na ten klip. Pošli mi ho. Kámo. To je tak boží. To bude nějaký Dono, vole. Čum, ty vole, to bude Dono na žubu. Pojď k nám. Ne, už ne, my končíme. Takže, drž hubu, jsem první, koukni se na tam hubu, jsem první, drž hubu, koukni se tam a už se tam nekoukej. Ah. Ty čuráku! Ty... Ten konec je boží. Ten je prostě boží. Je, ty vole, vždycky, když přijde Donu, tak tady jsou vždycky dobrý klipy, samozřejmě. Jenže o ten čurák nechodí, že jo? On už jenom šuká, vole, nic jinýho, vole. Tak když nestreamuješ. Začíná se učit s Eritem, už umím vkládat... Evanso, ty vole, ty jestli budeš dělat sestřihy, tak budeš ten nejslavnější sestřihávač sestřihu. Ever. Mám školu a vagínu. Ty kokot, vole, takhle našmat ženu. Pečo, vagíno! Ty vole, nevím, no. Ondro, flash. Au! Ty seš kokot. No, ale dobrej. Je to Ačko. Musíš se o ní starat a o školu taky. Nice. A češeš jí třeba. Tu píču? No. Ne, vagínu. Nazval to vagínou, tak to bude vagína. Proč je konec? Tu vagínu hádá. Jasný. Ty vole, tak tam mám dlouhý ty. Trencle. Chrupky. Tak to máš asi džungli, ne? Nebo ne? Dobrý, hele, to už jsou detaily, bo, to už potřebuji vidět. Ani nechci, abys to říkal, takže tak. A teď za teráky neuhrajeme ani jedno kolo, vole. Ty pičo, co je s těma serverama, kurva? Nevím, je to nějaký vyjebaný. Přestaň skákat, ty opičí mrtko. Co to může ta skurvená lampa, vole? Jo! Se řeší! Svini! Dupem jak svině, ne? To je tlusťok, ty vole! To je takový tlustej nebílek. On prostě zastřel, ne? Jo? Co děláš? Já nevím, vole. To je takový nebílek. To je takový nebílek, co dostal. Pojď sem, ty vole. Ty střílej do mě, ty čupko! Au. Kolik jsem ti ubral? Ty si tam hodíš pod stolem bambul... Ne. Dneska ještě ne. Ani nemám. A jindy jo? Ne. Jako pod stolem jo, ale ne při streamu. Toronu, to je ty hraješ CSko? A Minecraft, jo, ten ty nemůžeš technicky vlastně, tak to ti nechci dobrý. Ale ty bys stejně byl hrozně nestabilní. Ježišmarja! Takový kouko! Nemáš šák, to nevadí, mi taky jde, skoro. Jak hrozně špatně jseš v CSku? Hrozně špatnej nebo hrozně dobrý? Já jsem dal jeden jediný hit za jedno jediný APčko svýmu teammateovi, vole. Za tohle kolo. Zítra stáhnu nový Halo. Ono vychází Infinite už, ne. Move it. Infinite, nečte se to Infinite? To bude celkem úplně uprdele, já si to budu číst, jak to chci číst já.
Co byl čí flash? Můj ne. Můj určitě ne. Ty pičo, už s těma flashema, kurva. To je takový čurák vypatanej, vole, tání do píči. Já vím, že je zdarma, no. Mně nepřišel nějak jako... dobrý. Já se těším na nový Halo jako single. Co to je, Ondro, ty čuráku? Zabij ho! Na minus 50 z toho granátu, vole. Co dělá ten fialovej? Honí si dám vagínu! Tak rip, no. Donute! Kouříš vagínu? Když chce, WTF, a jak se kouří vagína? Ty vole, to bys měl vědět, ne? Já teda nevím. Kouřit vagínu, to jsem ještě neviděl. Ani v pornu. Vlastně viděl jsem, jako, viděl jsem kouřit vagínu, jakože... v tom druhém slova smyslu, jakože kouří vagína. Chápeš? Jako cigarety. To jsem viděl. A bylo to pěkně retardovaný. A hnusný. Ale viděl jsem to. Ale kouřit vagínu, jakože ty mě zkouřil vagínu, tak to jsem ještě neviděl. Co ty zmrde, chcípni. Pojď sem, mrdko. Haló? Tak co je? Odkud to bylo? Kokůtek skurvene, ty čuráku statrakovskej. Kuří... Kuřína. Dobrý den, pane šéf, já jsem nemocný. Já mám vagí, já teda kuřínu. Já mám tu vagínu, teda kuřínu, teda angínu, tak? Ondro! Ano. Vykuš čínu. Proč? Protože se ti nosej, kurva! Jo! Ach jo. Mě z tebe krvácej lasivky! Krvácej mi lasivky! Krvácí mi koule! Zvalím bale, tebe raz, bl***. Mě taky. Měruj, blять. Ale mě víc! Ale jak to zabijem granátama. Ha! Tak ty jsi magína docela. Co jsem já? Co jsem já? Maximální univerzál! Proč mám maximálně 9 vždycky? Proč jich nemám třeba 50 těch zbraní? Tuším. Silver 3 jsem dobrý, ty. Rage mod, tak to je na piču, to je levný. Už má každý druhý, vole. Asi tě vykouřím do nuté, můžu, děkuju. Takže tohle bylo. Teda, no, to mi nějak nevychází. Zítra si uvidíme. Teda, zítra budeme na Minecraft, poté se přesuneme na CSko, pokud teda bude taková nálada, v kolik končíš, Ondro, v kolik tady budeš. Jako dneska. Takže přijdu takže úplně v píči, takže budeme hrát rovnou CSko, aby jsme si skurvili celý den. Ne, nebudem, budeme hrát Minecraft, aby jsme se uklidnili. Takže jo, se mějte, až teda pokud někdy přijdu na nějaký normální čas, tak bude lepra s leprou, teda kafe s leprou. pokud nepřijdu normální čas, tak nebude kafe s leprou ani lepra s leprou, ale bude Ondra s leprou. Nice. A to znamená, že zítra se bude gameovat nebo jamovat, takže se mějte, ahoj. Čau.